slyším, vole. Dobrý večer všem na boku. Vašku. Takže dlouho očekávané vysílání se stalo opět skutečností, že jo? A ano, vlastně máte tu možnost po roce nás opět slyšet v živém vysílání tady od někud z Plzně, že jo, pro Plzeň. Jsme strašně rádi za ty ohlasy, které jsme dostali, vlastně už jste se hrozně těšili na nás, takže my jsme prostě byli úplně nažhavený, že jo. Ano, málem jsme spopelnili. No a vysíláme konečně opět za nádherného počasí, že jo. No, máme tady přichystaný spoustu skvělé muziky, spoustu skvělého slova. Máme tady špekáčky. Takže vás vlastně zdraví dneska. No, dneska vás zdraví Franta Jantar. Honza Lepidlo. A Vašek Kadidlo. No, ale nejsme tady sami, že jo, je nás tady, ani to nespočítám, tak 10. Je tady třeba Roman Křemen, František Pytel, Jaroslav Kopečný, Michála Popelnicová a Libor Lupén. A my všichni jsme pro vás přichystali úžasný večer, který si užijete u svého rádia, že jo? Protože jinak si s rádiem v České republice neužijete vůbec nic, že jo? Takže dneska máte tu jedinečnou šanci, která se bude opakovat nevím kdy.